Rozbor nejzajímavějších akcí posledního týdne pohledem Zeber podporuje Tacklesport.cz, e-shop s vybavením pro hráče amerického fotbalu. V první akci dnešní epizody pohledu Zeber se podíváme na odbytí míče. Quarterback ve výskoku přijme snap, krátce získá nad míčem kontrolu a ještě před dopadem na zem míč hodí dopředu. Tato situace byla na hřišti chybně posouzena jako nekompletní forward pass. Snap je dle pravidla 2.19.2a backward passem a aby jim být přestal a začal být v držení hráče, musí hráč nejen získat nad ním kontrolu, ale také dopadnout na zem. To se v této akci nestalo. Ze zmíněné definice tedy vyplývá, že se jednalo o odbytí volného míče, zde tedy backward passu, dopředu, což je zakázané. Tato akce tedy měla pokračovat, na hřiště měl přiletět flag za zakázané odbytí volného míče, který by byl následně odmítnut, protože volný míč v akci získala obrana. V této akci ze Zlína uvidíme situaci, kdy hráč ztratí průběhu akce helmu. Přerušení hry kvůli hráči, který přišel o helmu, je popsáno v pravidle 3.3.10. Přijde-li hráč během hry o helmu, bude po skončení akce zastaven game clock a hráč musí, vyjma případů, kdy se tak stane v přímém důsledku faulu soupeře, alespoň na jednu akci vystřídat. Hráč nemusí střídat, pokud si jeho tým vezme timeout. Mimochodem, pokud by důvodem přerušení bylo zranění hráče a ne spadlá helma, tak by nebylo možné se vykoupit týmovým timeoutem. V této akci sice k faulu došlo, ale faulovaný hráč byl někdo jiný. Hráč tedy měl být vykázán ze hřiště a poslán vystřídat. Partnerem pohledu Zeber je také Generali Česká pojišťovna, která vám přináší 20% slevu na pojištění auta. Odkaz najdete v popisku videa. V akci z Karlových Varů uvidíme kontakt vnitřního receivera na straně kamery před hozením forward passu. Takovéto blokování při pasové akci by typicky bylo faulem, a to offensive pass interference. Proč se tedy v této akci o faul správně nejednalo? Offensive pass interference je popsán v pravidle 7.3.8b. Offensive pass interference je bránění hráče týmu A před neutrální zónou, kterým během forward pass akce, ve které forward pass přejde neutrální zónu, překáží hráči týmu B. Odpovědnost vyhýbat se soupeřům leží na hráči útoku. Důvodem, proč se o faul v této akci nejedná, je fakt, že zamýšlený příjemce pasu stál na line of scrimmage. Pokud by pas nebyl přehozený, tak by neutrální zónu nepřešel a o faul se tedy nejedná. V poslední dnešní akci se podíváme na situaci z minulého týdne z Nitry. Konkrétně sledujeme pravého garda, který je v době odhození forward passu 5 yardů před line of scrimmage. To je standardně v pasové akci zakázané. Proč byl tedy tento flag správně odmáván? Na to se podívejme do pravidla 7.3.10. Pokud páser hodí dovolený forward pass, který přiletí neutrální zónu, nesmí být až do okamžiku odhození pasu žádný původně neoprávněný receiver dál než 3 yardy před neutrální zónou. Hráč poruší toto pravidlo, pokud se za 3yardovou hranici dostane jakoukoliv částí těla. Výjimkou je, pokud páser dovoleným způsobem zahodí míč a míč dopadne před sideline nebo poblíž ní. A právě do této výjimky spadá naše situace. Quarterback nehází míč s cílem zkompletovat pas, ale s cílem ho zahodit a nestratit yardy. V této situaci se tedy o faul pro neoprávněného receivera před scrimmage line nejedná.